This is dvouličová kofola. Střelíš jo nebo mě, vole, a... No, hledal jsem jinou lampičku, a to postačí. Dodo, jsem na to. Co to je za světlo? Pan iPhone 11. Pan iPhone 11. Čo prdele, a tam je pan iPhone XR. Aha, bezdomovec. Všichni v klidu, až kupu se jíze. On míří, on míří se pse. Kuzel, pazolky. Ne, blázo. Co to je? Blázo. To jsou pazolky. My jsme se dlouho neviděli a my se režim jako dívko. Ne, něco ti co chutá jak hovna všechno možná. Ale on... To se posral, ne, neříkej. Přesně mám to. Další den, další škola. Dneska máme 4 hodiny, takže krásná pohoda. Teďka pojedu ke Kozloj. U Kozla natočíme jeho room tour tu. Room tour lomeno studio tour, jo. Jeho pokoj tour a potom pojedeme někam jít p***ovně, takže let's go. Aha. Vidíte ptáku? Má. A ten cinematic mod je hrozně, co? Dobrý den. Já jsem Kozlík. Vítám vás u dnešního videa. Aha, chumelí. Ale co jako, no tak chumelí, ty vole. Chumelí, no, no, píze, píze. Woman, ty vole. No každopádně je neděle ráno. Teďka máme za sebou nějaký další víkend, jelikož jsme měli čtvrtek, pátek volno, docela to uteklo. Je to naprosto perfektní, asi jdu udělat kapučínko krásně, počkám si tak do jednej na ženu a potom budu s ženou, takže... Já jdu editovat, makat. Jak tak vidím, máme dost neodpovědí, mockrát jsem teda neodpověděl na nějaký e-maily, takže... Ještě si pročtu e-maily a jo. Někdy je to tak a nezmůžeš. Co? A tohle máme tady další týden a jo. Jdeme do školy, už byly první sníh, jo, vidíte, bláto všude, to úplně po... Dneska jdeme do školy na 12 hodin, jo, po 2 hodinách odpoledka máme ještě skurvený povinný vánoční díly, což je fakt super, protože my s klukama nic nemáme, všechno má zajistit Kozel, takže jestli vůbec přijde. A to zaplatilo jak 40krát navíc, vole. Na rovinu, Marku, ale ty peníze si rozdělíme rovným dílem, co vyděláme. Jdem nakupovat, ne? Jdem nakupovat, jdeme nakupovat. Matko, představa, láskou, bohatá, zdráva panu Marii a panu přesčitá, ochranista, zlévat smutku prohlé... Proč ale to je ten? To je faraz. Hroď koko. Žáci, naší školy si pro vás připravili pásmo písní a voleného slova. A vzpomněte si první písem. Vadí! Jo, nemáš nabitej!
To nevadí. Je to k jemu, šumáš mě říct. Jsem vítr, hurikán. Já si říct non-stop. Krásně a non-stop. A s tím, co přijde, mám chuť se rvát. Co to? Lidi, to...